kteří v průběhu dnešního soudního líčení mezi Jevakem a radnicí města Jihlavy? Já jsem s výsledkem toho jednání celkem spokojený. Doufal jsem, že se to dneska podaří rozlousknout už nějakým hmatatelným výsledkem. Bohužel nás čeká další jednání, kde bude prováděno pravděpodobně velmi složité a dlouhé dokazování, což jsem doufal, že se nestane, ale ty úvahy soudu mi přijdou velmi racionální a v podstatě hodně v určité části nebo ze značné části kopírují to, jak jsem v té věci uvažoval já, takže doufám, že ten výsledek bude pro statutární město Jihlava příznivý. A co říkáte na snahu předvolat bývalé primátory a tajemníka jako svědky soudního líčení? Tak já už jsem u soudu vyjadřoval svoje přesvědčení, že tohle to není správná cesta, kudy to řízení vést. Já chápu, že protistrana by ráda prokazovala nějaké úmysly, s čím kdo jak jednal, ale podle mě bychom měli zůstat u těch právních argumentů a netahat do toho politiky, nehledě na to, že vůli města nevyjadřuje pan Kalina nebo jiný politik, je to vůle kolektivního orgánu a opravdu si neumím představit, že bychom vyslýchali všechny.